Hrozně fajn, strašně fajnový pán. A já jsem tenkrát prošvihnul v tom filmu Rebelové, kde jsem nastíval ty písně. A vím, že jsem se bál jít takovou kouzu, protože už jsem měl takovou na hlavě. Verunka má narozeniny, je to naše mimi jediny. Štěstí, zdraví. Tak už jdeme. Musí už jít a bude to fuknout. Počkej, ona neví. Já! To je krásné. No to je, dívíš, jak ona chce ještě jí to rozmíte. Asi ještě spukne. Ještě moja krasavička, naša malá. Hezky, jak je smý fliko. Dortíku. A Verunka má ner. Tady udělej. Fukni na toho. Yeah! No to je nádhera. Rozřihni, babi, trošku. Vyfotila z jího.